Tak, máme nainstalováno a teď je na čase zkusit, že všechno funguje. Ještě ten dialog mě tady nabízí, instalační, zakázat path length limit. Já se dokážu představit, že tohle by někde mohlo způsobovat problémy, takže asi na to kliknu, protože proč ne? Žádný limit, který by mě mohl překážet v práci, nechci. Nepřijde mi to užitečné, 240 znaků nebo kolik, to je jako dost málo na cokoliv. A teď to můžu zavřít. Fajn. Python najdu v nabídce start. Já už mám těch Pythonů nainstalovaných trochu víc. Takže když proto budu hledat, tak mi to tady vyhodí 3.5, tu nechci. Vyhodí mě to tohle, to je jeden z těch, co jsem zrovna nainstaloval, ale tohle mě vyhodí obyčejný příkazový řádek, ne idle, my chceme idle. Tady tohle používat můžu, funguje tady šipka nahoru pro vyvolání předchozího příkazu a jako jo, ale ten idle, tam se ještě dají vytvářet soubory a spouštět je docela pohodlně. Takže tohle nechceme, chceme idle. Abych našel idle, tak buď to prolikám se k tomu někde v tom menu, nebo napíšu idle a 3. No, našel se. Super. Tak, zase je to stejné. Mám tady interaktivní interpreter Pythonu. Takže 3.7 jsem zkusil, teďka hello world. Řetězec se vyhodnotí sám na sebe, takže vyhodnotil se sám na sebe. Když bych chtěl hello world, když bych chtěl zopakovat předchozí příkaz, tak musím zmáčknout alt P. Zpátky v tom seznamu listuju přes alt M. Šipky tady nefungují. Bohužel. A já teda chci hello world krát 3. Řetězce mají na sobě nadefinované násobení, které způsobí toto. Což vypadá dobře, ale na konci je přebytečná mezera. Takže ještě možná ať to mám hezky. Ne, to opravdu nechci. Tak. A, tečka navíc. Tak, dobře. Co ještě se dá ukázat? Příkaz type, nebo funkce type, která vypíše typ svého argumentu. To znamená, 4 je int, když 4 vydělím 2, tak dostanu překvapivě float, ne int. To je v Pythonu 3, vždycky výsledek dělení je vždycky desetinné číslo. Pokud bych chtěl celočíselné dělení, dělám to takto. Celočíselné dělení, to znamená, že když bych udělal 5 děleno 2, tak výsledek bude 2, ne 2,5. A help. Help vypadá takhle. A chtěl bych help třeba k, co já vím, k hodnotě tou. Rozbal se, ukaž se. Já jsem tohle z toho naposledy dělal ve 3.5 a tam mě to normálně double click. Super. Tak jo, je k tomu nějaká nápověda. K tomu stringu tam dostanu informaci, že tam existuje nějaká metoda upper, takže ho vyzkouším. Vyvolám z historie ten hello world. Stačí tenhle. A řeknu mu upper. Stranou takové písmeny. Další způsob, jak se zobrazit nápovědu, je na stránce Pythonu. Titulní stránka s dokumentací vypadá takhle. A tady, když bych dohledání napsal string, kliknu na první odkaz a pak kliknu sem, tak tady tu nápovědu k a pro taky najdu. Tady někde použité v příkladu. Tady.
Vrátí kopie řetězce a všechny znaky jsou převedené na velká písmena. Super. Tak. V idlu se dá programovat i v tom interaktivním interpretu. Dá se tady nadefinovat funkce. V pohodě. Dá se spustit, ale v případě, že píšu nějaký větší program, který chci upravovat a častěji spouštět, je lepší psat to do souboru, samozřejmě. Takže já si řeknu new file, dám si na jednu stranu ten nový soubor, na druhou si dám interpreter a vyzkouším třeba 3 plus 4 a hello world. Teď to uložím. Udělám si na to složku třeba v dokumentech. Složka XI a hello 2, protože už jedno hello mám. Případ toho souboru je .py, to se tam přidá automaticky. Teď to spustím, buď to run module, anebo klávesa F5, teďka to vyklikám. On se spustil a nevypsalo se nic. To je proto, že když do interpretu zadávám výrazy, tak se mně vypíše vždycky jejich hodnota. Zatímco, když spouštím soubor, tohle se nestane, je potřeba si tam ty printy přidat explicitně. Tak, teď zmažu F5 a vypíše se mi Hello World. Starší verze idlu v tomhle okamžiku by po mně chtěli dialog, jestli mají ten soubor uložit nebo ne. Tady ta 3.7 buď to si to má defaultně nastavený tak, že ukládá, anebo kde to bylo? Options, configure idle. General ne. Jo, tady. Editor preferences at start of run. Je tady prompt to save, to byl default, co si pamatuju v té 3.5. Chceš jenom mít na no prompt. To ještě se tady dají najít ty klávesové zkratky, někde je tady popsaná ta Alt P a Alt N pro pohyb dopředu dozadu v historii příkazu v tom interaktivním interpretu. Co ještě? Nekonečná smyčka. To je další klávesová zkratka. Ctrl C nebo Ctrl C. V případě, že v programu udělám nekonečnou smyčku, což se mi může stát třeba takhle, řekněme, že chci vypsat zase ten Hello World. No, zpátky. No, tak. Tohle asi smažu. Ne, tohle smažu. A program, aby ho chtěl mít, který skončí. V případě, že bych špatně odsadil ten řádek z i se rovná i plus 1, to znamená, nedal bych ho do bloku, ale dal bych ho za blok, tak ta smyčka bude nekonečná, protože ičko se nebude zvyšovat. A bude to vypadat takhle. Tady se spustil a neustále vypisuje, takže já zmáčknu Ctrl C a tím ho zabiju. V případě, že bych tam ten výpis neměl, tak to, že mě běží nekonečná smyčka, poznám tak, že se mi nezobrazí ten prompt s těmi třemi špičatými závorkami. Takže zase Ctrl C a problém je vyřešen. Poslední věc, další zabudovaná funkce, kromě type, help, ještě existuje dir, který vypíše všechno, co se dá zavolat na nějakém objektu. Takže na hello tady mám metody split, tady je ten upper a tak dál. Co to dělá, se dá najít v nápovědě. Takže jsme si teda vyzkoušeli, že umíme spustit Python, že umíme vytvořit nový soubor, že ho umíme uložit, známe zkrátku F5, kterou to spustíme, známe Alt P, Alt N, kterým se pohybujeme v historii příkazu tady v tomhle tom
interaktivní interpretu a známe Ctrl-C, kterým se ukončí nekonečná smyčka, pokud vytvoříme program s nekonečnou smyčkou třeba jako chyba tohohle typu.